Takže zdraví, já vás zdravím u dalšího dílu, opět jsme tu, nebo stále jsme tu zahrabaní, ještě jistě neskončila noc, ale slyšel jsem, jakoby venku někdo kopal hlínu, to bude pravděpodobně nějaká ovce, musíme si dát pozor, ale slyším ovce, takže asi ano. V každém případě se vykopeme ven a zkusíme jaksi zjistit, jestli okolo nás něco není. Jinak samozřejmě, jak jsem řekl, vítám vás u čtvrtého a snad ne našeho posledního dílu z Nosíkova serveru Ultra Hardcore, který si zařídili, když to asi není jeho server, ale i tak. No Roupík, to je určitě zakopaný, když má tolik srdíček. V každém případě teďka psal Nosík, že má Silk Touch, což není pěkné, protože to znamená, že má Enchanting Table a to znamená, že to bude docela těžký protivník, no i když, no Nosíku, že jo, no. A jak já věřím tomu, že pavouk po nás určitě jde a to není pěkné. Takže musíme zdrhnout, musíme zdrhnout, já jsem se zapálil, to není pěkné. Ale pavouk hoří, to je dobrý, ale já musím rychle do vody. Do vody, to dám, ne, sakra, já jsem vůl. Dobře, tak to se mi moc nepovedlo, já jsem to chtěl zapálit za sebou. No co, tak já se s váma teda rozloučím, tak děkuju, že jste se mnou zůstali až do tohoto čtvrtého dílu. Já se teda ještě respavnu, tak jo. Takže hodně štěstí, kluci, zabil jsem Artixe, to je hlavní. tak jo, takže hodně štěstí, kluci. Děkuji divákům, mě se na tohle koukli, když tohle se mi teda fakt nepovedlo ještě k tomu, ježiš, já jsem to měl zapálit radši za sebou. A to jsem přesně čet na tomu, na webu kraftuj.cz, tam měli tip, zapálte za sebou trávu. Ne, já blbec jsem ji zapál pod sebou, ale i tak za to určitě může server kraftuj.cz. Ne, zkrátka, jednoduše já vám děkuji mnohokrát, že jste se koukli tady na tu sérii. Doufal jsem tak trochu, že to vyhraju, ale tak co, zůstal jsem tady mezi posledními. Počkat, 6, ano, a hrajou všichni, no a mezi posledními 6 z 10, tak to je docela dobrý, hlavně, že jsem neumřel jako první. Tak jo, takže ještě jednou, já vám děkuju mnohokrát a zkrátka jednoduše, držím palce ostatním, přeju teda, já si tipuju, že vyhraje, jako nejhezčí by bylo, kdyby vyhrál Mac Citron, jo, a to, na to nám tom se asi shodneme, ale já tipuju, nebo takhle, fandím Roupíkovi a Ježíškovi, ale jako, no, spíš jako Ježíchovi, no, tak jako, protože mu víc věřím, on je takový ostrostřelec, no to je jedno, zkrátka jednoduše, vám mnohokrát děkuju, díky, že jste se koukli a zkrátka jednoduše, díky a čau, kde je měsíc, čau.